Bostonská obloha už začala brát barvy soumraku. Megan Williams se zhluboka nadechla, když sevřela volant. V den díků vzdání, jízda do domu svých rodičů, pocítila silnější napětí než obvykle. Kolikrát řídila tuto cestu? Dům, kde žila od dětství, byl místem teplých vzpomínek smíchaných se složitými pocity. Megan uspěla jako vedoucí manažer v renomované účetní firmě v Bostonu. Její vytrvalost a pozornost k detailům byly ideální vlastnosti pro účetního s daňovými poplatníky s vysokými příjmy jako klienty. Její vlastní byt, stabilní příjem a kariéra postavila na jejich schopnostech, všechny tyto byly výsledky její tvrdé práce. Když se přiblížila k domu svých rodičů, Megan se nevědomky zpomalila. Její rodiče, Bill a Martha, si udržovali stejnou přísnost, jakou měli, když byla dítě. Její otec byl profesorem univerzity v důchodu, který se stále vyučoval jako pomocný instruktor. Její matka pokračovala v práci v malém měřítku jako místní realitní agentka po odchodu do důchodu a zpracovala jen několik klientů. Oba měli vysoká očekávání ohledně věcí a zejména to požadovali od svých dětí. Je to jen večeře díků vzdání, řekla si Megan. Jen pár hodin. Dřevěný dům se objevil. Padlé listy na předním dvoře byly úhledně zameteny a vchod měl obvyklé dekorace díků vzdání. Něco však bylo jiné, v domě bylo méně světel, auto jejich rodičů nebylo v garáži nikde vidět. Když zaparkovala, Megan se zamračila. Nebylo tam ani auto její sestry Ashley. Ashley nikdy nezastávala stabilní práci a často hledala finanční pomoc od Megana a jejich rodičů. Megan nedávno našla neznámé výdaje na svůj účet za kreditní kartu, o kterých měla podezření, že si Ashley vypůjčila. Když zazvonila na zvonek, po chvíli uslyšela malé stopy. Kdo je to? Přišel hlas dítěte. Emmo? To je Megan. Dveře se mírně otevřely a vykukovala 6letá dívka. Ashleyova dcera Emma měla blonděté kadeře a šumivé modré oči, jasně připomínající její matku. Její výraz však ukázal dospělou opatrnost, kterou její matka chyběla. A Megan? Emmův hlas se zvedl s nádechem úlevy, když otevřela dveře široké. Přišel jsi. Megan vstoupila do domu a cítila, že je něco o klidném domě. Bylo divné necítit krůtu v den díků vzdání. Z kuchyně nebo televize nebyl žádný zvuk jídel. Emmo, kde jsou dědeček a babička? A tvoje máma? Zeptala se Megan, když si sundala kabát. Emma vzala Meganovou ruku a vedla ji do obývacího pokoje. Na stole byl složený kus tónu. Máma a babička a děda šli na Havaj, zašeptala holčička. V jejím tónu byla úzkost a zdálo se, že něco skrývá. Megan se zmateně podíval na dívku. Havaj? Ale dnes je den díků vzdání. Měli jsme spolu večeřit, že? Emma pokrčila rameny a ukázala na poznámku na stole. Řekli mi, abych ti to dal. Megan vzal poznámku. Bylo to napsáno v Ashleyově chaotickém rukopisu. Max, prosím, starej se o Emmu. Rodinný čas je důležitý. Díky za kreditní kartu. Megan byla beze slova. Měla špatný pocit a spěšně otevřela kabelku, aby zkontrolovala její peněženku. Jistě, její hlavní kreditní karta byla pryč. Co pro boha? Megan zamumlala. Šli její rodiče a Ashley na Havaj na den díků vzdání, vzali svou kreditní kartu a nechali 6leté dítě na pokoji? Emma ji tiše sledovala. V jejich očích se objevil rezignaci, která byla nechladná. Jsi naštvaný, teta? Megan se zhluboka nadechl. Potlačila svůj hněv a pokusila se vypadat co nejklidnější. Ne, Emmo. Nezhmatují se na tebe. Jsem jen trochu překvapen. Maminka vždy říká, že se o to postará sestra Golden Goose, řekla Emma nevinně. Ale nevím, co je to zlatá husa. Megan byla na okamžik beze slova. Bolelo ji, že dítě jako Emma musí mít takové rozhovory. Nemáš hlad? Pojďme si dát něco k jídlu. Megan se pokusila změnit předmět. Zdálo se, že Emma trochu rozjasnila. Ano,
ale lednička je téměř prázdná. Maminka řekla, že když peníze přijdou, koupím potraviny, ale... Megan zamířil do kuchyně. Lednička byla ve skutečnosti téměř prázdná, s ničím jiným než dětským občerstvením a mlékem, které se chystalo vypršet. Zhluboka se nadechla. Emmo, oblékněte si kabát. Jdeme k jídlu. Pak trochu nakupujeme. Emmova tvář se rozsvítila. Opravdu? Děkuji, teta, before getting into the car, Megan looked up at her parents' house again. Nepočet vzpomínek na díků vzdání strávené v tomto domě se k ní vrátilo, domácí Turecko její matky, dlouhá milost jejího otce a smích, který sdílela se svou sestrou jako děti. Všechny tyto nyní vypadaly jako vzdálené vzpomínky. Megan vytáhla svůj mobilní telefon a zavolala její sestru. Šlo to rovnou do hlasové schránky. Ashley, co se děje? Prosím. Zavolej mi zpátky, nechala zprávu a snažila se znít co nejklidnější, poté vytočila číslo svých rodičů, ale tam také nebyla odpověď. Teta, jsi v pořádku? Zeptala se Emma úzkostlivě. Megan se usmála na Emmu. Jsem v pořádku, Emmo. Pojďme spolu s úžasnou díků vzdání. Když založila motor automobilu, pokusila se situaci pochopit. Její sestra ukradla svou kreditní kartu a šla na Havaj se svými rodiči, opustila svou 6letou dceru. Nebylo to nad nezodpovědnost a něco, co by bylo možné považovat za zneužívání? Víš, můžeme sledovat vaše oblíbené filmy v mém bytě, řekla Megan Emmě. Je to vánoční filmová sezóna po díků vzdání. Opravdu? Maminka říká, že nemá čas sledovat filmy. Vždy se zdá být zaneprázdněna. Vidím. Megan cítila, jak se na volantu utáhnou. Tato situace může být složitější, než si představovala. Potřebovala se postupně dozvědět o životě své sestry od Emmy. Ale prozatím bylo ujištění tohoto dítěte prioritou. Emmo? Neboj se. Zůstaneme na chvíli na svém místě. Dostanu ti všechno, co potřebujete. Emma byla na okamžik tichá, ale nakonec řekla malým hlasem. Teta, zůstaneš se mnou, dokud se nevrátí maminka. Megan met Emma's eyes through the rearview mirror. Její odhodlání stuhlo. Samozřejmě, Emmo. Budu po tvém boku. Malá restaurace na předměstí Bostonu byla jedním z mála míst otevřených v den díků vzdání. Megan a Emma seděli u okna a tiše jedli jejich speciální menu krūt s brusinkovým omáčkou. Emmo, když šli na Havaj momí a babička a děda? Zeptala se Megan opatrně, Emma odpověděla, zatímco si váhla na svou zeleninu malou vidličkou. Dnes ráno byla stále temná. Byl jsem ospalý, ale maminka řekla, vstaň, vaše teta se blíží. A nebyl se mnou žádný kontakt? Maminka řekla, že teta Megan určitě přijde. Vždy si udržuje své sliby, odpověděla Emma nevinně. Byl jsem vystrašený, ale opravdu si přišel, teta. Megan cítila, jak se její srdce zpřísnilo. Co by se stalo Emmě? Kdyby z nějakého důvodu nešla do domu svých rodičů? Nechat 6leté dítě doma bylo nemyslitelné. Teta, jsi v pořádku? Zeptala se Emma s obavami. Megan se podařilo usmívat. Ano, jsem v pořádku. Jen jsem přemýšlel. Po dokončení jídla se zastavili v supermarketu. Megan koupila všechno, co Emma potřebovala. Pyžama, změny oblečení, zubní kartáček a dětský šampon. Emma zvedla novou obrázkovou knihu a váhavě se podívala na Megan. Chceš to taky? Zeptala se Megan a Emma přikývla. Samozřejmě. Můžete si vybrat tolik, kolik chcete. Emminy oči jiskřily. Opravdu? Maminka vždy říká, že nemáme peníze. Po odhlášení se Megan odjela k jejímu bytě. Na cestě se několikrát pokusila zavolat své sestře a rodiče, ale nebyla tam žádná odpověď. Nakonec se rozhodla kontaktovat Jasona, bývalého manžela Ashleyho a Emmyho otce. Jasone? Je to Megan. Rychle vysvětlila situaci,
kdy se hovor připojil. Emma zůstala sama? Děláš si srandu, že? Jasonův hlas smíchal hněv a překvapení. Právě teď pracuji v Seattlu. Nemohu se okamžitě vrátit. Tentokrát nemohu odpustit Ashley. Postarám se o Emmu. Ale legálně, co se stane? V naší rozvodové dohodě má Ashley primární vazbu. Vzhledem k této situaci bychom mohli být schopni požádat o dočasný příkaz ke vazbě. Zítra budu kontaktovat právníka. Po ukončení hovoru Megan zkontroloval Emmu na zadním sedadle přes zpětné zácátko. Holčička otevřela svou novou obrázkovou knihu a byla pohlcena čtením. Meganův byt byl v zrekonstruované staré budově v okrese Boston Back Bay. Když šli do 5. patra ve výtahu, Emma se zájmem rozhlédla. Váš domov je krásný, teta, zvolala Emma. Děkuji. Připravím pohovku, abyste mohli spát. Tu noc poté, co Megan potvrdila, že se Emma koupala, oblékla si nové pyžamo a usnula poté, co jí nechala přečtení obrázkového knihy. Vrátila se do obývacího pokoje, otevřela notebook a přihlásila se na webové stránky společnosti s kreditními kartami. Při pohledu na nedávnou historii transakcí zobrazenou na obrazovce byl Megan ohromen. 3 vstupenky na letecké společnosti na Havaj, rezervace v luxusním hotelu a nakupování v obchodech značek. Celková částka již překročila $12,000. Neuvěřitelné, zamumlala Megan. Okamžitě kontaktovala karetní společnost, aby zastavila kartu a nahlásila podvodné použití. Následující ráno se Megan probudila brzy, aby zkontrolovala své pracovní maily. Byl to víkend sváteční díků vzdání, ale mohly by dojít k dotazům od důležitých klientů. Emma stále spala, když si Megan připravovala kávu v kuchyni, přemýšlela o svých plánech do budoucna. Péče o Emmu, jednání se svou sestrou a rodiči a vyvážení práce. Všechno vážilo na jejích ramenou. Teta, přišel malý hlas, Emma stála v obývacím pokoji. Vlasy jí byly špinavé ze spánku a ona si otřela oči úzkostným výrazem. Dobré ráno. Emmo. Spal si dobře? Emma přikývla, ale v jejich očích se rozléhaly slzy. Kdy se máma se vrací? Megan se zhluboka nadechl. Ještě nevím. Ale nebojte se. Budu tu s tebou. Seděla Emmou u kuchyňského pultu a začala vyrábět palačinky. Co bys dnes chtěl dělat? Ve skutečnosti Emma zaváhala, než řekla, chtěl jsem vidět přehlídku díků vzdání v televizi, ale maminka řekla, že na to nemáme čas. Samozřejmě to můžeme sledovat, řekla Megan jasně. Po přehlídce jdeme do parku a pak na horkou čokoládu. Emmova tvář se rozsvítila. Opravdu? Y po snídani sledovali přehlídku na pohovce. Meganovo odhodlání, když viděl Emmin úsměv, zesílilo. Byla odhodlána udělat cokoliv pro ochranu tohoto dítěte. Teta, řekla Emma s vážným výrazem. Nesnášíš maminku? Megan byla překvapená a bojovala o slova. Samozřejmě ne. Myslím, že tvoje máma dělá to nejlepší svým vlastním způsobem. Ale maminka ti vždy nazývá perfektního Mankse a rozlobí se. Megan se usmála Riley. To je to? Co jsou sestry? I když někdy nesouhlasíme, jsme stále rodina. Emma chvíli pomyslela, pak řekla malým hlasem. Teta, víš, co je to? Chceš znát tajemství maminky? Emmovy oči vykazovaly kombinaci úzkosti a odhodlání. Megan jí chytila dech. Jaký tajemství? Emma vstala z pohovky a šla na to, aby se na ní připravil nový batoh Megan. Vytáhla malý tablet a stála před Meganem. Neboj se, řekla Emma téměř šeptem. Zaznamenal jsem maminská tajemství. Megan chytila dech, když zírala na tablet v malých rukou Emmy. Jaké tajné nahrávky by mělo 6 let? Byla zasažena složitými emocemi, ale pokusila se vypadat klidně. Emmo, proč máš něco takového? Emma se trochu zmenšila.
Protože maminka vždycky hlasitě mluví po telefonu. Bojím se. Nechala oči bloudit, jako by hledala slova. Naučil jsem se to ve škole. Pokud se stane něco děsivého, mějte důkazy. Megan cítila v jejím srdci bolest. V jakém prostředí byla vychovávána 6letá dítě nahrávky, které by se chránilo? V jakém prostředí? To je v pořádku, Emmo. Neudělal si nic špatného, řekla Megan jemně. Můžeš mi ukázat? Emma poklepala na obrazovku tabletu. Pávní věc, kterou slyšeli, byl Ashleyův nadšený hlas. Jimmy, tento plán je perfektní, Meganova karta má vysoký limit, takže ji můžeme použít vše, co chceme. I když si to všimne, nebude si stěžovat. Odpustím jako vždy, protože divná rodina. Megan se zamračila. Zdálo se, že Jimmy byl Ashleyho nový přítel. Setkala se s ním teprve před několika měsíci a nevěděla o něm moc. Ano, maminka vám říkala zlatá husa sestra, Emma přidala nevinně. Nahrávání pokračovalo. Naposledy jsem si koupil tašku s Meganem s Meganovou kartou. Když jsem řekl, že to byl dárek k narozeninám, věřila mi, Ashleyův smích zazvonil. Mohu splatit své dluhy a užít si dovolenou na Havaji. Zabíjení 2 ptáků jedním kamenem dluh. Megan nahlas promluvil bez přemýšlení. Věděla, že její sestra má finanční problémy, ale nemyslela si, že je v dluhu. Ano, maminka je vždy na telefonu o penězích. Emma pokrčila rameny. Děsiví lidé někdy také volají, další nahrávka se zdála být rozhovorem s jejich rodiči. Tati, mami, dosáhl jsem svého limitu, Ashleyův hlas byl unavený. Už se nemůžu postarat o Emmu. Nemohu vychovávat dítě sám. Chápu, Martin hlas. Ale také stárneme. Nemůžeme se starat o našeho vnouče každý den. Stačí ji vyhodit do Megana, bylova nízký hlas. Má peníze a čas, že? Je svobodná bez dětí správně. Ashleyův hlas se náhle rozářil. Pozveme ji na den díků vzdání a necháme s ní Emmu. Megan neodmítá, takže se setkáte s Jimmym na Havaji? Billův hlas. Je ten chlap opravdu rozvedený? Slyšel jsem zvěsti, že stále má manželku a děti, to není pravda. Ashleyho hlas byla panika. Jimmy je opravdu rozvedený. Papír je téměř kompletní, Megan zastavil nahrávku. Její ruce se třese. Když se dozvěděla, jak moc ji použila její rodina a jak nestabilní prostředí, ve kterém Emma žila, cítila směs hněvu a smutku. Emmo, hledala slova. Byl si opravdu statečný. Abys to zaznamenal, Emma úzkostlivě vzhlédla. Jste naštvaní? Nejsem na tebe naštvaný, Megan tiše odpověděla. Normálně však nezaznamenáváme rozhovory dospělých. Tentokrát si však myslím, že jste byli stateční. Až se máma vrátí, bude naštvaná, že? Megan se zhluboka nadechl. Promluvím si s vaší maminkou. Neudělal si nic špatného. Vstala a šla k oknu. Venku to začalo sněžit. Potřebovala uspořádat své myšlenky na to, co dělat pro Emmu. Emmo, nemáš hlad? Je oběd. Megan se pokusila znít vesele. Ano. Zdálo se, že Emma znovu získala nějakou energii. Při výrobě sendvičů v kuchyni Megan vytáhla svůj mobilní telefon. Nejprve kontaktovala svého právníka Sarah Green, která se specializovala na rodinné právo. Sarah, potřebuji naléhavou radu. Megan krátce vysvětlil situaci, to je vážné. Sarahův hlas měl chlad profesionála. Opuštění dítěte a finanční vykořisťování. Existuje dostatek důvodů pro právní kroky. Dokumenty dnes připravím, dále Megan zvážil. Zda to nahlásí policii. Když však myslela na Emmu, váhala. Nechtěla ve světě dítěte způsobit větší zmatek. Teta, přišla do kuchyně Emma. Udělal jsem něco špatného? Megan poklekla před Emmou a položila ruce na malá ramena. Neudělal si nic špatného. Jsi úžasné dítě. Pojďme si spolu dobře spolupracovat.
Dospělí vyřeší problémy s dospělými. Emma vypadala poněkud ulevená. Chci zůstat s tebou, teta, samozřejmě, usmál se Megan. Budeme na chvíli spolu. To odpoledne Megan vzala Emmu do parku. Hráli na vybavení lehce pokryté sněhem, pili horkou čokoládu a spolu se smáli. Na povrchu to byla normální, zábavná doba mezi tetou a neteří, v Meganově mysli však plány vytvořili jeden po druhém. Od Sarah dorazil mail. Dokumenty žádosti o dočasnou opatření byly připraveny. Megan slíbila, že zítra půjde do kanceláře, aby je podepsala. Teta, podívej. Sněhulák, zavolala Emma šťastně. Megan se usmála a spěchala. To je úžasné. Pojďme to dokončit společně. Když převalila sněhové koule. Megan posílila své odhodlání, byla odhodlána dělat vše, co je nezbytné k ochraně Emmy. Její hněv na to, jak byla její laskavost využívána, se nyní proměnila v klidné odhodlání. Na cestě domů Emma pevně stiskla Meganovu ruku. Teta, kdy se vracejí máma, ostatní? Pravděpodobně za pár dní, odpověděla Megan. Ale nebojte se. Do té doby bude všechno jiné. Emma zvědavě vzhlédla, ale neřekla nic víc. Vrátili se do bytu a začali připravovat večeři. Tu noc, poté, co Emma usnula, Megan poslouchal nahrávky znovu. A ona zkoumala nezbytné postupy k jejich zachování jako důkaz. Následující ráno se Megan probudila bálzy a začala uklidit obývací pokoj. Během několika posledních dnů konzultovala s právníky a policií a měla všechny potřebné právní postupy. Emmův dočasný příkaz na vazbu byl včera přijat soudem a bylo nahlášeno podvodné použití kreditní karty. Megan si udržovala klid při přípravě na konfrontaci, když zazvonil zvonek. Hodiny směřovaly přesně na 10 hodin. Megan se zhluboka nadechla a šla ke dveřím. Když otevřela dveře, stála Ashley, Harold a Marta, všichni vypadali unaveni. Všechny tři měli opálené tváře z Havaje a nosili nespokojené výrazy. Takže jsi se konečně vrátil, řekla Megan klidně. Pojď. Kde je Emma? Zeptala se Ashley. Její hlas ukázal více podráždění než obavy. Pořád spí, vedla Megan 3 do obývacího pokoje. Posaďte se. Její rodiče se rozhlédli kolem Meganova bytu se složitými výrazy. Harold se zamračil s nespokojeností a Marta vypadala neklidná. O co jde? Vezměte Emmu pryč, začala Ashley preventivní útok. Co si myslíš? Megan se chladně usmála. To je zajímavé. Ne něco, co by měl říkat někdo, kdo nechal 6leté dítě doma sám a šel na luxusní cestu s mou kreditní kartou. O čem to mluvíš? Krev se vypouštěla z Ashleyho tváře. Jen? Dost slži, řekla Megan tiše. Zvedla tablet, který byl na konferenčním stolku. Vím všechno. Co? Megan pressed the play button on the tablet. Ashleyův hlas se ozval v místnosti. Jimmy, tento plán je perfektní. Meganova karta má vysoký limit, takže to můžeme použít vše, co chceme. I když si všimne, nebude si stěžovat. Odpustím jako vždy, protože jsme rodina. Jak nahrávání pokračovalo, tváře tří stuhly. Ashley zbledla, Marta zakryla ústa rukou a Haroldova tvář zčervenala hněvem. Tohle je nelegální nahrávka, zakřičela Ashley. To nelze použít jako důkaz. Bohužel, vzhledem k nebezpečné situaci byla zařazena Emma. Tato nahrávka bude vydržet u soudu, odpověděla Megan klidně. Potvrdil jsem to s právníkem. Právník? Harold otevřel ústa. Megan, co jsi udělal? Udělal jsem jen to, co bylo nutné, tati, řekla Megan. Před 4 dny jsem zjistil, že Emma opustila a sama. Byla to situace, která vyžadovala podávání zpráv v ochranných službách. Ale jsme rodina, zvýšila Marta v nouzi svůj hlas. Jsme opravdu rodina? Zeptala se Megan tiše. Neměl by rodina vážit a chránit se navzájem? Opustit Emmu a krást mou kartu, je to,
co rodina dělá? Ashley prudce zvedla. Emma je moje dcera. Co víš? Chápu, že je to pro tebe těžké, trochu zjemnil Meganův hlas. Ale to není žádná omluva pro uvedení Emmy do nebezpečné situace. Jaké nebezpečí? Mělo to být jen pár hodin. Několik hodin? Megan zvedla obočí. Ani si mě nekontaktoval 4 dny. A pokud jste se plánovali vrátit, proč byla lednička prázdná? Po místnosti padlo těžké ticho. Megan, co by bylo potřeba, aby to zmizelo? Harold začal vyjednávat jako podnikatel. Pokud nejdeš na policii, zapomeňme jen na všechno. Zaplatím účet za kartu. Megan zírala na svého otce. Je příliš pozdě. Už jsem nahlásil policii a kontaktoval společnost Card Company. A co je nejdůležitější, vytáhla obálku s dokumenty. Dočasnou vazbu. Emmy jsem získala dočasnou vazbu. Co? Ashleyův výkřik se ozval místnost. Buďte sticha, řekla Megan přísně. Nevzbuď, Emmo. Nemáš žádné právo. V Ashleyových očích se rozářily slzy. Emma je moje dítě. Soud má jiný názor, řekla Megan. Také jsem předložil ohrožující hlasové schránky od vašich sběratelů dluhů jako důkaz. Ohrožení dítěte pro dluh a cestování s aférovým partnerem. Ashley se zhroutila na sedadlo a začala plakat. To nebyl můj záměr. Jen jsem potřeboval malou přestávku. Megan, řekla Marta tiše. Přiznáváme, že jsme se mýlili. Ale zvýšení Emmy bude i pro vás také těžké. Máte svou práci? Už jsem se rozhodl, byl Meganův hlas rozhodný. Emma potřebuje stabilní prostředí. Požádal jsem o rodičovskou dovolenou a plánuji zvýšit svou práci z domácích dnů. Megan. Mami. Z vstupu do místnosti přišel malý hlas. Emma tam stála v pyžamu. Její oči byly široké otevřené a vycítily napjaté atmosféru. Emmo. Ashley vstala a pokusila se spěchat ke své dceři. Emma udělala krok zpět a přiblížila se k Megan. Tetička. Tato momentální reakce změnila atmosféru v místnosti. Ashley se zastavila ve svých stopách a šokovala na svou dceru. Vidíš to? Vykřikl Harold. Megan vymýval mozky mou dceru. Ne, řekla Megan tiše. Šla na Emminu stranu a položila ruku na rameno. Emma právě našla místo, kde se cítí v bezpečí. Ashley se ohlédla tam a zpět mezi Megan a Emmou a nakonec jí upustila ramena. Jsem hrozná matka, že? Pojďme si teď myslet na Emmu, řekla Megan. Ashley, máš problémy. Dluh, váš životní styl, musíte všechno vyřešit. Co to říkáš? Emma se mnou na chvíli zůstane. Soud to schválil. Máte pravidelná návštěvní práva, a pokud dostanete svůj život zpět na trať a můžete poskytnout stabilní prostředí, můžeme v budoucnu znovu zvážit vazbu. Pokoj znovu stichl, Ashley přikývla při pláči. Harold a Marta vstali beze slova a zamířili ke dveřím. Už odcházíš? Zeptala se Emma malým hlasem. Je mi líto, Emmo, mluvil Harold poprvé se svou vnučkou. Bázi se zase uvidíme. Poté, co 3 odešli, se ticho vrátilo do bytu. Megan a Emma seděli na pohovce a dotýkali se ramen. Jsi v pořádku? Zeptala se Megan. Emma přikývla. Maminka byla naštvaná, že? Ano, ale nebojte se. Všechno bude v pořádku, usmála se Megan. Od nynějška tě budu chránit. Emma se opřela o Megan a poprvé se zdála opravdu uvolněně. O měsíc později, na chodbě rodinného soudu v Bostonu, seděla Megan s napjatým výrazem. Emma byla vedle ní a zbarvila novou sadou pastelky. Dnes bylo formální slyšení týkající se jejího zákonného opatrovnictví. Megan Williams, zavolal úředník. Megan se zhluboka nadechla a vzala Emmu za ruku. Pojďme,
Slyšení bylo kratší a jednodušší, než očekávala. Ashley se neobjevila. Meghan slyšela, že byla žalována několika věřiteli a šla se skrývat. Emmův otec Jason svědčil telefonicky a souhlasil s tím, že Meghan bude mít vazbu. Během prázdnin požádal pouze o měsíční platby a práva na návštěvu. Soudce udělil Meghan prozatímní péči Emmě s rozhodnutím přehodnotit situaci za 6 měsíců. To je dobrá zpráva, Emmo. Když opustili soudní budovu, Meghan objala ramena své neteře. Teď můžeme mít správný život. Mohu s tebou žít, teta? Emma oči zářily nadějí. Ano, to je pravda. Následující týden se Meghan a Emma přestěhovali do nového bytu. Bylo to větší než její staré místo a měl pokoj jen pro Emmu. Meghan upravila svůj pracovní rozvrh a zvýšila své práce z domova. Každé ráno vzala Emmu do své nové školy a v odpoledních hodinách šli společně do parku nebo pomáhali s domácími úkoly. Emma postupně znovu získala svůj úsměv. Navázala se na přátele ve své nové škole a její noční pláč se snížila. Při příchodu jara přišel neočekávaný návštěvník. Když Meghan otevřela dveře, stála Ashley. Byla tenčí než dříve a její tvář bez make upu nemohla skrýt její únavu. Ale v jejich očích bylo odhodlání. Mohu přijít dovnitř? Ashleyův hlas byl malý, v obývacím pokoji Ashley s chvějícími se rukama dážel šálek kávy a hovořil o událostech posledních několika měsíců. Nemohla uniknout sběratelů dluhů, opustila jí Jimmy a konečně vstoupila do rehabilitačního zařízení pro závislost na alkoholu. Byla jsem nejhorší matka, vykřikla Ashley. Zacházení s Emmou tímto způsobem, používáním vašich peněz, je to neodpustitelné. Pokud si to uvědomíte, není příliš pozdě, řekla Meghan tiše. Máma a táta jsou také lítost, řekla Ashley. Táta zejména chce opravit svůj vztah se svou vnučkou. To by měli ukázat, když Emma přišla ze školy domů, na okamžik váhala, když uviděla svou matku, ale nakonec se trochu usmála. Ashley nemohla ani obejmout její dceru a opakovaně říkala. Je mi líto, o rok později v den díků vzdání se v Meganině bytu konala malá párty. Emma pomáhala Meghan připravit turecko v kuchyni a Bill a Marta tiše seděli v obývacím pokoji. Přinesli dárky pro svou vnučku, byla tam také Ashley. Po dokončení rehabilitace začala pracovat v malém květináči a snažila se znovu vybudovat svůj život. Meghan formálně získala vazbu na Emmu, přičemž Ashley udělila pravidelná návštěvní práva. Rodinné vztahy byly postupně opravovány a byly vyživovány vazby v pravém smyslu. Teto Meghan, zeptala se Emma po večeři Meghan, rodina není jen spolu, ale opravdu se o sebe stará, že? Meghan se usmála a jemně hladila Emminy vlasy. Správně, Emmo. Rodina je vázána láskou a odpovědností více než krevní vazby. Tu noc, poté, co Emma usnula, vyšla Meghan na balkon a podívala se na hvězdnou oblohu. Před rokem v den díků vzdání se její život změnil neočekávaným směrem. Ale teď pocítila upřímný pocit vděčnosti. Někdy největší zkoušky života mohou přinést nejkrásnější dárky.